Michalku Duklovou. Michalka Duklová, pojď, pojď. Co jsi si připravila? Pastičku. Pec nám spadla, pec nám spadla, kdo pak nám ji postaví? Starý pec až není doma. Děkuji, učitá, tady máš a co dělá. Tak máme tady sourozence, Jakuba a Viktorku a Aničku a Syrybovou. Pojďte. Viktorka, tak. To tady není. Pro Kubíčka taky vezmeš. Tak. Balíček pro Sabinku Mimochodskou. Sabinku, pojď. Co jsi si připravila? Mik, miku, miku, máš přišel s čertem. Další holčička je Leonka Mrázová. Pojď, Leonko. Leonko. Ani básničku. Určitě jsi se s maminkou učila. Anetka Fafonková. Počkávaj se díru, pes oknem, pes oknem, nebude-li pršet, nezmoknem, nebude-li pršet, nezmoknem. Jasně, takže ti děkuju. Tak, teď si znovu zavoláme Anetku Fofunkovou. Pojď. Tak, tady máš mikrofon. Štěpáne, co tu neseš vyzváně, nesu, nesu koledu, upadře si na ledu, vždy se na mě vrhli, koledu vysnědli. Tak a mám tady něco pro Oliveříka a Aničku. Tak, Holičku, co jsi se naučil pro dnešní den? Titi, málo, vedeme tam, teď mu baví, hulujeme vám, teď mu baví, hulujeme tam, vidíte a ty, vydáme leta. Děkuju. Tady máš dnes Aničko taky, aha. Máme tady krásnou taštičku pro Kristýnku Tůmovou. Tam musela být odřená Kristýnka, vidět? Tak, co jsi připravila? Kráčí Mikuláš s berličkou a za ním.
maličká Pavlínka Florková. Bude asi pro babičku Aničku? Ne. Tak to bude, jo, to je pro Mikuláše od čerta, tak to je pro mě. Tak to teda pěkně děkujeme. To si s čertíkama dáme. Další holčička je Lucinka Kripnerová. Lucinka Kripnerová. Tak Lucinko. Red and orange, yellow, green, red and orange, yellow, green, blue and purple. Tak, máme tady balíček pro Janu Dychinskou. Pojď, pojď. Bude básnička nebo písnička? Sourozence Míšu a Kačenku Honzíškovou. A volby to bude nějaké vystoupení společně. Co jste si pro mě připravili? Volky musel být nějak hodně hodný.
Tak, a ty jsi mi ještě nic neřekla, viď? Prosím. Ty jsi musela být od nám. Tak nám. Ještě máš něco pro něco? Poslední vadíček pro Marušku Flíčkovou. Maruško, hoď. Co jsi si pro mě připravila? Ježíšek přinese hodně dárečků a příští rok tady je méně čertů a víc andílků. Tak pa, pa.